Tak, ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu konečně máme nějaký počítací video v této přijímačkové sérii. Takže přemýšlel jsem, čím to jako tak nějak odstartovat a řekl jsem si, že by bylo dobré udělat něco jako počítání s čísly. Ale myslím si, že nemá moc smysl dělat video o malý násobilce, takže to pojmeme tak, že si dneska připomeneme, řekl bych, že pro většinu z vás to bude připomenutí, protože jste to třeba nepoužívali, jak se počítá pod sebou. U přijímaček není povolena kalkulačka ani tabulky, takže to nikdy tam můžete potřebovat. Vím třeba, pamatuju si například, kde bylo potřeba dělit 3,14 a nevyšlo to nějak hezky, tam už musíte nasadit písemné dělení, pokud to nechcete dělat nějak šíleně, složitě, pomalu a tak dále. Takže začneme tím nejjednodušším, a to je sčítání. Takže chci spočítat, kolik je 579 plus 314. Tak čemu se to rovná, tohle 100? No, z hlavy, možná to, asi to dáme z hlavy, ale já to chci spočítat pod sebou. Takže, jak se to dělá? U sčítání a odčítání si ty čísla nejdřív musíme vhodně zarovnat pod sebe. První si třeba opíšu a teď platí, že pokud počítám čísla, které jsou celý, nemají desetinou část, desetinou čárku, tak si je zarovnám doprava, aby jednotky byly pod jednotkama, desítky pod desítkama, stovky pod stovkama a tak dále. Takže pod devítkou musí být čtyřka, pod sedmičkou jednička a pod pětkou trojka. Tak a teď jedu akorát řád po řádu. 9 plus 4. 9 plus 4 je 13. To tam nemůžu úplně napsat, protože to je moc. Takže v takovém případě, když to vyjde přes desítku, tak já píšu jenom ty jednotky. V případě čísla 13 jsou jednotky ta trojka. A tu jedničku si zapamatuju a přičtu ji k dalšímu řádu. Takže 7 plus 1 je 8, ale já si ještě pamatuju tu jedničku, takže 9. Jo, 7 plus 1 je 8 a ještě ta jednička z předchozího řádu z jednotek. No a 5 a 3 je 8. Easy. Tak, to nebych napsal sem. Tak. Trochu to nesložitíme. Ještě budeme furt v celých číslech, ale teď tam bude trochu víc srandy s řádama. 9432 plus 691. Tak, zase vhodně si napíšu, zarovnám ty čísla doprava. Takže 9, 4, 3, 2 a těch 691 musím napsat sem. Ne, ne doleva, musím to zarovnat doprava. Takže jednotky pod jednotky, desítky pod desítky, stovky pod stovky. Tak, a jdu počítat. 2 a 1 jsou 3, 9 a 3 je 12, takže píšu dvojku, protože 12, jo, 2. Jedničku si pamatuju. 6 a 4 je 10, plus ta jednička je 11, takže píšu jedničku a jedničku si pamatuju. No a co tady? Tady mi chybí číslo, tak se ho tam představím, že tam je 0. 9 plus 0 je 0, je 0. Chyba, 9 plus 0 je 9 a ještě ta jednička, vyjde mi 10. Takže když mi vyjde 10, tak píšu nulu a jedničku si pamatuju. No a tady už nic nemám, tak si tam představím si tam takhle ty nuly. 0 plus 0 je 0 a 1 je 1. 10 123. Tak. Jde o to, prostě si to jenom hodně zapsat pod sebe. Když tam máme desetinný čísla, tak zarovnáváme podle řádové čárky. Takže 12,34 plus 5,697. Tak, první se třeba opíšu, normálně takhle, a druhý musím zapsat tak, aby vlastně řádová čárka byla na stejném místě. Takže jednotky pod jednotky, čárka a 697. Tak, a jdu počítat. 7, tady nic nemám, tak tam představím zase 0. 7 a 0 je 7. 4 a 9 je 13, takže píšu trojku, jedničku pamatuju. 3 a 6 je 9, plus 0 je 10, píšu 0, jedničku pamatuju. Desetinná čárka, když tam ji narazím, tak ji musím popsat. 2 a 5 je 7, plus 1 je 8. No a jednička, 1 plus 0 je 1. 18,037. Snad je to vidět ještě. Tak, takže takhle se dělá sčítání. U odčítání se to zarovnává úplně stejně,
a unásobení taky. Tak takovýmhle způsobem si to prostě pod sebe zarovnáte. Takže doporučuji být seznámený s tím, jak se to dělá. Tak, takže to máme sčítání. Teďka půjdeme odčítat. Odčítání je jenom nepatrně složitější. Takže 379 minus 182. Tak, zase napíšu si pod sebe a zarovnám doprava. Jsou to celý čísla. Tak, a teď jdu zase řád po řádu zprava. Jo, to jsem možná zapomněl říct. U všeho jedu zprava, doleva. Od nejméně významné číslice k té nejvýznamnější číslice. Tak, a teďka. 2 a kolik je 9? A 7. Pohoda, jo. Tady, 8 a kolik je 7? No, tam mi to vychází, tam bych potřeboval, že jo, záporné číslo. Tak já si z vyššího řádu vlastně půjčím jedničku. Představím si, že tady sedmička není. Není sedmička, ale 17. 8 a kolik je 17? A 9. No ale já jsem se tu jedničku půjčil, takže já ji musím vrátit. A vrátím ji tak, že ji přičtu k menšiteli, to je to číslo na tom spodním řádku, dalšího řádu. Takže vlastně tady není 1, ale 1 plus 1, což je 2. Takže 2 a kolik je 3? A 1. To je ten proces. Tady mám 8 a kolik je 7. To se mi nelíbí. To nejde, že jo? Takže já si vlastně půjčím od stovek jedničku. Takže tam mám vlastně 17, 8 a kolik je 17. Není tam 7, ale 17. A 9. Ale tu jedničku, co jsem si půjčil, tak vrátím. A vrátím ji tak, že ji přičtu k menšiteli ve vyšším řádu. V tomhle případě stovky. Tak. Jdeme dál. Ještě jeden příklad na odčítání. 34,972 minus 8,28. Jo. Takže zase napíšu si pod sebe, mám tady desetinný čísla, zarovnávám podle desetinný čárky. Tady mám prázdno, tak si tam představím 0. Tak a jedu. 0 a kolik je 2? A 2. 8 a kolik je 7? To se mi zase nelíbí, takže si půjčím z vyššího řádu. 8 a kolik je 17? A 9. Ale mám tu výpůjčku, takže já ji musím vrátit. Takže z dvojky, tam přičtu jedničku, stane se mi trojka. 3 a kolik je 9? A 6. Řádová čárka nebo desetina. Tady 8 a kolik je 4? To je málo, potřebuji si půjčit. Takže ze 4 udělám 14. 8 a kolik je 14? A 6. Jedničku pamatuju, výpůjčka, vrátím ji do řádu stovek. To je tady místo 0, nebo je vlastně jednička. 1 a kolik je 3? A 2. Hotovo. 26,692. Myslím si, že žádný extra problém. Takže takhle se sčítá a odčítá pod sebou. Zarovnáme a pak buď to sčítáme řád po řádu, nebo se ptáme, a kolik je to číslo nahoře a kolik je to číslo, jo, říkám to blbě, číslo dole a kolik je to číslo nahoře. A když to nahoře nestačí, tak si z vyššího řádu půjčím a pak to vrátím. Takže sčítání, odčítání, úplně v pohodě. Teď ukážeme ještě násobení a dělení. Takže, násobení. Mám tady příklad 375 krát 49. Takže zase, zarovnám si pod sebe. 375 krát 49. Jsou to celý čísla, zarovnávám doprava. A teďka násobím postupně každým řádem. Začínám od nejmenšího, násobím devítkou. 9 krát 5 je 45 a zase budu si pamatovat ty přenosy. Já tam potřebuji jenom jedno číslo. Tady mám 45, to je 4 a 5. Tak to menší tam dám, nebo to, ty jednotky tam dám. A 4 si zapamatuju. 9 krát 7 je 63 plus 4 je 67. Píšu sedmičku, 6 si pamatuju. Klidně si tady někam můžu bokem psát. A 9 krát 3 je 27 plus 6 je 33. Tak, a když jdu do vyššího řádu, tím mám hotový řád jednotek. A když jdu do vyššího, tak nezačínám úplně vpravo, ale začínám tam, kde ten řád začíná. Takže když budu násobit 4, začínám pod 4. 4 krát 5 je 20, píšu 0, dvojku si pamatuju.
7 x 4 28 plus 2 je 30, píšu 0, trojku pamatuju. 4 x 3 je 12 plus 3 je 15. Píšu 5, jedničku pamatuju, tady už nic nemám, takže ji připíšu. No a na závěr to celý sečtu. Takže 0 a 5 je 5, 0 a 7 je 7, 0 a 3 je 3, 5 a 3 je 8 a jednička je tam sama. 18 375. Pohoda. Tak, to byly celý čísla. No a když jsou desetinný, tak to si ukážem, to naštěstí není žádný problém. 27,3 tady mám, krát 5,1. Tak, když násobím desetinný čísla, chci násobit pod sebou, tak já si je vynásobím bez desetinný čárky. Jo, ještě, když je takhle počítáte, tak je dobrý, aby to číslo, kterým násobíte, v tomhle případě ta 49, to druhý, to mé pořadí, mělo mít cifer než to první. Kdybych ten příklad zadal naopak, 49 x 375, tak vy byste to měli prohodit, abyste tady neměli tři řádky zbytečně. Ale to je detail. Je to o trošku lepší, bych řekl. Tak, já si ho prostě vynásobím bez desetinní čárky. 273 x 51. Tak, 1 x 3 je 3, 1 x 7 je 7 a 1 x 2 je 2. Tak, teďka násobím desítkama, takže začínám pod tou pětkou, řád desítek. 5 x 3 je 15, píšu 5, jedničku pamatuju, 5 x 7 je 35 a 1 je 36, píšu 6, trojku pamatuju, 5 x 2 je 10 a 3 je 13. 3 a ještě jednička, sečtu, 3, 5 a 7 je 12, takže dvojku, jedničku pamatuju, 6 a 2 je 8 plus 1 je 9, 3, 1. Napíšu do výsledku. Tak a teďka sečtu počet desetinných míst v těch činitelích. Tady mám jedno, tady mám jedno. Jedna a jedna jsou dva. A tolik zprava oddělen. Takže jedna, dva. A je to. Prostě zbavím se těch desetinných míst pro to počítání a pak si jenom oddělím. Tady je jedno místo, jedna a jedna jsou dva, takže oddělím dvě místa zprava. A je to 139,23. Jo. Takže tohle je násobení. Je to trochu pracnější, ale když postupujete systematicky, tak je to v pohodě. Jo, doufám, že se to popsal, když jak se to přetočte. No a poslední, řekněme, na co se podíváme, tak je dělení. To u přijímaček fakt můžete potřebovat, takže jdeme na něj. 36, 89 děleno 7. Tak, to asi neuhádneme, i když šlo by to z hlavy, kdybyste to vhodně to číslo rozdělili, ale my to spočítáme pod sebou. Takže, jak na to? Zleva, postupuju zleva tady, zatrhnu si první číslo, který jde vydělit tou sedmičkou. Trojka nejde, ale 36 jde. Tak, a jedu. 36 děleno 7, kolik to je? No to je 5 a kousek. Do výsledku píšu 5. A teďka zpětně násobím. 5 x 7 je 35 a to odečtu. 36 bez 35 je 1. A zbytek čísla opíšu. 8 a 9. Tak a zase. Zatrhnu si nejmenší, co nedělit. Jednička nejde, ale 18 jde už. 18 děleno 7. Kolik to je? No to je 2 a kousek, že jo? Píšu dvojku. A zase zpětně násobím. 2 x 7 je 14, takže odečtu 14. Tady 4 a opíšu zase tu devítku. 49 děleno 7 je 7 a když zpětně vynásobím, tak mám 0 a tím to končí. Když vyjde 0, tak to číslo vyšlo beze zbytku. Tak to je. Tak, další příklad. 109 děleno 4. Tak, zase. Oddělím si zleva, co můžu dělit. Jednička nejde, ale 10 už jde. Takže 10 děleno 4, to je 2 a něco. Píšu dvojku. A zase zpětně násobím. 2 x 4 je 8. Odečtu. Tady z té desítky zbyde dvojka. A devítku opíšu. Tak, co dál? 29, zase, ptám se, co můžu nejmenšího dělit. Dvojka nejde, ale 29 už jde.
V roce 9 děleno 4, kolik to je? No to je 7 a kousek, že jo? 7 krát 4 je 28 a máme ještě o trochu víc. 7. Zpětně násobem. 7 krát 4 je 28, odečtu. A zbyde mi jednička. To není 0, takže musím pokračovat. Ale já tady už nemám co sepsat. V takovém případě si sepíšu 0 a do výsledku píšu desetinnou čárku. Jakmile sepisuju první číslo, které tam není, tak píšu desetinnou čárku. Tak, zase, teď se ptám, co můžu dělit. Jednička nejde, 10 už jde. 10 děleno 4, kolik to je? No to je 2 a kousek, že jo? Zpětně násobem. 2 krát 4 je 8, odečtu, zbyde mi 2. Zase nekončí to, protože nemám 0. Sepíšu si zase další 0. Jakmile jsem už za tím číslem, za tím dělencem, tak už sepisuju jenom 0. Dvojka dělit nejde, 20 už jde, takže, jo, tady jsem to zapomněl, 20 děleno 4 je 5 a s pětným násobením 5 krát 4 je 20 a mám 0. Tak, k tomuhle jedno pozor, tohle to vyšlo ještě jako ta 0. Nikdy, kdybyste zkusili třeba dělit jedničku trojkou, tak by vám to nevyšlo, nikdy 0, protože to je 0,33333, je to takzvaný periodický číslo. Ale to by se vám u přijímaček nemělo stát nikdy. Takže tohle bylo dělení. No a poslední, co by tam mohlo nastat u dělení, tak je desetinní číslo. A tam trošku přeskočím, to jsem ještě sice nevysvětloval, ale měli byste to vědět, je, tam se desetinní čárky zbavím pomocí rozšiřování. Takže když mám třeba 31,25 děleno 0,125. Tak, pokud znáte zlomky, tak víte, že zlomek je dělení a že můžu čitatele i jmenovatele vynásobit stejným číslem různým od nuly, aniž bych změnil hodnotu toho zlomku. Takže já si vlastně, pokud tam mám jedno místo, tak si ten zlomek rozšířím deseti, nebo to dělení. Pokud tam mám dvě, tak stem, pokud tři, tak tisícem a tak dál. Rozšiřuju podle toho, abych se zbavil desetinní čárky všude. Tady bych musel rozšířit stem, tady to chce tisícem. Takže obě čísla v tomhle případě, abych se zbavil desetinní čárky, tak vynásobím tisícem. Jak dělence, tak dělitele. Takže mám 31,250, jo, násobit tisícem, desetinka o 3 doprava, děleno 3 doprava, 125. A jdeme na to. Jdeme dělit. Tak, co jde dělit 125? Trojka nejde, 31 taky ne, 312 už jo. Tak, 312 děleno 125, kolik to je? No to je 2 a kousek, že jo? 3 to už by bylo, 375 to je moc, takže 2. Zpětně násobem. 5 krát, 2 krát 5 je 10, píšu 0, jedničku pamatuju. 2 krát 2 je 4 a 1 je 5. A 2 krát 1 je 2, odečtu, 250. Tady 0 a 2 je 2, a kolik je 2 a 2? 5 a kolik je 1? Výpůjčka, 5 a kolik je 11 a 6, a tady vrátím. Tak, tady mám 3, dvojky zastala trojka, tady mám 0. Tak, 62 se píšu další číslo, 625. 625 děleno 125, to je docela dobrý příklad, tohle je to složitý. Pokud trošku umíte počítat, máte trochu napočítání, tak víte, že to je přesně 5. Tak, 5 zase zatrhnu celý, případně si to můžu ještě popsat i ten zbytek, to je jedno, není to nutný, já to teda spíš doporučuju, ale jak ju chce. S pěti násobem. 5 krát 5 je 25, píšu 5, dvojku pamatuju, 5 krát 2 je 10 a 2 je 12, dvojku jedničku pamatuju, 5 krát 1 je 5 a 6, minus. Tady to zbyde a zbyde mi 0. 0 vůbec nevadí, že tam je, děleno 125 je 0 a s pětným násobením máte 0. Jo, že mi tady vyšla ještě 0, tak to neznamená, že v tomhle případě končím, protože já ještě tady mám 0 k sepsání. Jo, pozor na to. 0 končí, když ten algoritmus, ten postup končí, když odečtete číslo, vyjde vám 0 a zároveň už nemáte co sepsat. My jsme, že tady měli co sepsat, tady to byla pětka a tady, respektive tady, to ještě byla nula. Tady ta nula totiž neznamenala, že končím, ale že to jenom vyšlo nula. Tady jsem ještě musel sepsat. Takže tak.
No a poslední, co by stálo za zmínku úplně v tomhle videu, tak je, jak počítat druhý mocniny. Druhý mocniny prostě převádíme na násoby a používáme stejný pravidla. 25 na druhou, kolik to je? No to je 25 krát 25, zase pod sebe a jedu. 5 krát 5 je 25, píšu 5 ku 2, 5 krát 2 je 10 a 2 je 12, píšu 2 ku 1, pamatuju a 1. Dělám desítky, začínám pod desítkama, pod dvojkou. 2 krát 5 je 10, 0, 1 pamatuju, 2 krát 2 je 4 a 5 a 1 je 5. Sečtu 0 a 5, 0 a 2, 5 a 1 a mám výsledek. Tak druhá mocnina, když potřebuji spočítat hodnotu, nějaký ošklivější a nepamatuju si to třeba, nebo nechce se mi to hledat v té pomůcce, co máte, tak písemným násobením prostě pod sebou. Tak jo, takže tohle to video bylo takový letmej úvod do toho, bylo to opáčko 6. třídy zhruba, no, některé věci se berou i dřív, ale doporučuju to k těm přijímačkám umět. Může vás to stát třeba 2 body a to je škoda, si myslím. Zvlášť, že byste všechno předtím měli a pak se zasekli nad tím třeba kolik je 2000 děleno 314 nebo něco takového. To by byla fakt škoda. Takže doporučuji umět počítat pod sebou, hodí se to. Navíc třeba, když budete umět dělení čísel, tak to se vám pak bude hodit na střední škole, kde budete dělit i mnoho členy takhle mezi sebou. Ten postup je proto velmi podobný, ale to zabíhám, nikam tam nechci. Tak jo, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím v hodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl co zlepšit a mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj!